No, už to točíš. No, jasný, no, tak jako já bych to viděl tak, že nejdřív si zkusíme ten start jako testovací. Ty blbečku, toč to normálně, vadí o kus dál. No, jeden testovací start, pak jeden skok a pak se uvidí. Pak no, nějakou tu zatáčku možná. A co tady děláme na louce tady, jako, no, jako prostřed louky na poli? Co tady děláme, no, tak jako máme závody 1. srpna v Níhoškách a je to třeba otestovat trošku. A tady jako trénuješ na louce? No, jako jo, no. Teď tady nic není. No není, no, tamhle skok, ale to stojí za hovno, ale což to je jedno. A ukážeš to na videu taky? A jo, tak jasný. Je bude. Třeba zkusit, no. Divočina. No, určitě. Hodně poletí, myslíš? To je dost, taky. Na samou hlu. To je hovado na tohle, ty vole. To bylo 10 metrů? No, ne, nebylo to 10 metrů, ale jsem si lehce dal na koule, ale už to bylo lepší, jo. A co bude teď? Co bude teď? No, teď bych nějakou zatáčku zkusil. No, a na louce jich moc není. No, to ne, no, musím najít nějaký tobogán někde. Zatáčce, tam je to docela dobrý. No tam je to hodně pěkný, koukám. No, tak jako když by se to vysekalo, tak by to bylo dobrý. A ještě někdy lepší, nějaký skoky. Skoky, no tamhle dole byl skok, ale byl. To mi tam není vidět vůbec. Tak už se jde přes mobilí, ale jinak to se nejde ani trefit na to, nebo? Ale jako dá se tam trefit. Straně připravená. No, skvěle, no. Můžeme by to být závody klidně. Tamhle vzadu vidím nějaký jako zkusit, no, uvidíme třeba to. Vyjedeš si tam něco? No, něco zkusím, no. Nějaký jídle, popravíme to tam. Jo, nějaký nesmysl. Nějaký měkký, vole. To je lepší povrch, ne? A tráť už tady si může dát věc. No, což to už je lepší, tady se něco pěkně, dá věc. Je to pěkně nahrabaný, kal kropit, ne? Je to chtělo, to docela práší. No, ale je to hodně načechraný, jako, no. A dá se to jezdit? No, dá, ale ještě tomu něco trošku chybí, no. Chtělo trošku nafoukat kolo, aby to... A jaký kvalitu jezdíš? No. Jedničku, dvojku, trojku, všechny prostě, no. Tohle si ztratil strach. Bez strachu. A tadyhle něco ti přinesli, co je to? No, to mi upadla koncovička, no. Povolil svár. Ukáž? Na držáku, na jámu, no. Asi se to uklepalo. To je pěkný, ale moc ne. No, tak... To hluboký jako kráva, ty vole. Ty jsou větý koleje, veď? No, jsem nějak zarafnul předek a už jsem šel. To víš, tady jsou ty koleje, jste vyjeli hodně rychle. No. To měkký, no, to se to strašně vyjezdí rychle. Stalo se ti něco aspoň? Ale ne, v pohodě. Takže můžeš dál jezdit. No, jsem zaprášen jako piče. No, tak ukážeš další jízdy. Do USA odjedu hned, nemám moc kamarádů, to se ale změní. Ještě postavím televizi, budou na mydlení. Zadnu se do rohy do Hollywoodu, tam už nikdy nezažiju nudu. Holky tam budou na mě čekat a budou jednou jako sténa. Zadnu se do rohy do Hollywoodu, tam už nikdy nezažiju nudu. Hold it down.
Lukáš tady pěkná trať vyjela. No, co se vám Labice, pěkný, viď? No. A tak mi se řekni k té trati, jaká je. No, docela srandovní, no, je to teda taková osmička. Zatáčky jsou na zadním kole nebo na předním? Co? Osmička na předním nebo na zadním. No, jako tvrdý trati je osmička. Jo, a lavice jsou dobrý nebo? No, lavice to nejsou hlavně žádný. Skoky. Co? A kole je hodně nebo jedna? No, jedna kolej. Takže hodně. No. Skáčeš kolik? 10 metrů. Do 20, dolítáváš 20. Na dopady až? Nebo? No, když by byly, tak jo. Sotva někam vejdeš, hned musíš u mě blížit po hlavě, vidím, že život není med, zbavím si saky paky, do USA odjedu hned, hodně to nábura, co třeba odsuje každou, mám velký ambice, stanu se.